Two-fingered sloths are very curious creatures. They're curious about us. They don't like to be touched, but they're very curious about us. You're gonna find them around the hostels, hotels. You're gonna find them in the restaurants, around the restaurants, and just in town. Okay. So the biggest difference between these animals, you can see the color. These are much lighter brown. The three-fingered is a much more, it's a little bit different. Darker brown, has a salt and pepper, a black and white gray. Not to mention the three-fingered have a stripe on their back. The males will have coloration around this stripe once they hit sexual maturity, and the face is a bit different. These guys have a pig nose, where the other ones do have a bandit mask. It's a very classic looking bandit mask that you'll see. So in this one, are like this is the Lenocho, jak určitě vydává svůj unikátní zvuk, a že ty lenochodí musí strašně vážit tu energii a když už třeba kvůli něčemu musí jít dolů, krom toho, aby si došli na záchod a přelezli, tak jdou vlastně za mládětem matky. A tady tvrdí, že teda jsou první, kteří dokázali na světě zdokumentovat tenhle proces, protože tady skutečně běžní dělají to, že když třeba jim mládě upadne těm lenochodům a někdo ho najde, tak oni je tady chvilku nechají, nahrajou ten zvuk a opravdu s tím jdou někde do lesa s tím zvukem a pouštějí to. A pokud vidí, že lenochod nějaký slejzá, tak je to na 100% jeho matka, nechaj tam toho lenochoda odběhnout a že to funguje skutečně, že už jsem to několikrát podařil a mají teda zdokumentovaný a tvrdí, že teda ta matka teda váží tu cestu dolů, on tam vyprávěl, že by pak ještě 20 hodin spal, aby se schodil se nahoru, ale prostě obětuje tu energii, aby si toto dítě došla. A oni vědí na 100%, že to teda, že patří k sobě, že nahrajou zvuk a oni ty matky podle zvuku to poznají. A když slyší to mládě, jak takhle brečí, tak k němu sejdou a tady, že to teda nějakým způsobem dali dokupy a nahrávají to takhle jednoduše na mobily a funguje to. Tamhle vzadu, tak jak jsem tam vzal ten papoušek zelený, je tam ještě jeden červený. Ty červený na Kostarice jsou v jednom parku nahnaný, ty zelený jsou údajně tady někde na karibské straně, ale to jsou jednotky kusů. A jsou... Jak může být velký ten slot, tak bo ten lenochod tak zhruba nějakých 6 a ty největší prostě mají tak do 10 kilo. Yeah, big ground dwelling sloths. Yeah, we could talk a little bit about that. Not normally part of my speech, but we can. No, it's no problem. Now I have a bit of, I want to talk a lot about sloths. We see sloths here. In fact, we see more sloths than any other creature. So, we are going to see a lot of sloths today. This is sloth kindergarten. These animals that come in, maybe a mother comes in with a baby, and the injuries that bring her in kill her. Then she has an orphan. We are a hospital, after all. Nobody goes to the hospital on a good day. So maybe we'll have an orphan from that. Maybe we find an orphan. We're going to bring them in. This is kindergarten. They stay here 1 year. Then they move on to high school. We'll see that later. 1 year. And then after that is release. Okay. We have some macaws. Because they believe in the I'm not going to tell you which one of them is which. One of these is a great green macaw. The other is a scarlet macaw. Any guesses? No? Okay. Yeah. Okay. Yeah. Okay. Yeah. Okay. So both of these animals are native to Costa Rica. The scarlet macaw is native to the Pacific side. It is not found on the Caribbean side. The scarlet macaw is not endangered. This scarlet macaw was found, kept illegally as a pet. And unfortunately, he was taught some basic Spanish words. This is unfortunate because if he limped of a collarbone, to your collarbone, you need to use that to move your arm. Birds have hollow bones. They do not break clean like our bones. They will shatter and they will splinter and they do not heal well. So this animal, this great green macaw, unfortunately, can never fly again. Both of these animals are permanent residents. The great green macaw can be with us for up to 60 years. The scarlet macaw will be with us for up to 80 years. A ten zelený už je tady na pořád, protože zlomenou píčku, protože udělal zlomenou píčku. Zlomenou píčku.
máme kuchařku. Gracias. Super. Těm Kostaričanům, tak Kostaričani potřebovali, radši možná asi neházejte, když tam jsou ty lidi. Možná za chvilku. Kostaričani potřebovali vymyslet, co teda tady mají dělat. Zjistili podle nějakých pokusů tady zřejmě, že teda je tady výborný, podmínky jsou tady výborný pro pěstování kávy. 1845 teda vyvezli první loď do Londýna a bylo to úplně prostě bombastický, dokonce Londýn v té době, že britský impérium bylo úplně na vrcholu, tak Londýn jim garantoval, že nikdy nenapadne, zřídili jim ambasádu a postavili tady divadlo společně, to uvidíme v San José, a v podstatě všechny lodě měly plout teda do Londýna, aby si tam tu úžasnou kávu brali. Problém byl... No a s tou Nikaragou se dohodli tak, že vlastně Costa Rica se vůbec omluvila na tajném letišti, které bylo odtajněno, tak děti z místní školy vysadili nějaký stromky, aby teda ta dráha zapadla a Američani teda se omluvili za to, že teda tady v podstatě je donutili k tomu, aby uvolnili obchod s drogami a to tady v podstatě prčí až dodnes, ale od roku 2000 nebo od přelomu tisíciletí, od roku 2000 se to tady hodně uklidnilo, kdy teda prezidentka s čestným jménem Činčila, už se dneska někomu povídá. Tatra je to ekonomicky pro ně úplně to nejdůležitější. Ten banán je zajímavá, říkali teda, že banán je největší bylina. Už jenom to, jak sám roste, tak je to zvláštní. Když se podíváte, každý ten banán má u sebe ještě nějakýho souseda. Ten banán vlastně roste stylem, že od toho výhonku vyroste nahoru, udělá ten trs. Představte si, že tam jsou banány, nejsou tam ty pytle. Udělá ten trs se usekne a ten banán už žádný jiný trs neudělá a začne zahnívat. Třeba tady se vymýšleli nějaký jiný druhy banánů než ten Cavendish. Pokud by se ten Cavendish trošku upravil, tomu se říká, že ten banán AAA, tak když tomu dáte ještě druhou odrůdu banánu, to je takzvaný Bčkový banán, tak čím více v tom toho Bčka, tak tím je to víc ta zelenina, to navaření, kdežto tyhle ty AAA Cavendishe jsou vyloženě to, co budeme mít doma potom. Ta rostlinka roste od výhonku až k tomu trošku. Takhle by zatím byl vagón, třeba nevím, 10 metrů možná, bylo by na tom pár těch trsů, ano. No, přesně, když projede, sklízejí tady zrovna třeba na této plantáži asi nějaký 4.